Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks, mapa letiště. Mám pocit, že nějakou chvíli nebyla v mých replayích, ale vlastně byla s KV5, nevadí. Tentokrát tady máme nezbedníka E25, německý to stíhač tanků s omezeným matchmakingem. Myslím si, že všichni dobře známe tenhle ten stroj, minimálně jsme proti němu hráli, nebo s ním v týmu, a tak možná tušíme někteří samozřejmě asi většina z vás bude vědět, ale někteří tuší, co asi dokáže. Odkaz na recenzi, mou recenzi na tento stroj v popisku videa jako vždy, a teď už se pojďme věnovat hře jako takové. Vidíte, že já si to tady i přes ten písek drandím nějakých 65 km za hodinu, což je jedna z velmi, velmi kladných vlastností tohodle stroje. No a o čem tenhle ten replay tak tematicky bude, jinak tady je taková zajímavá věc. Když se takhle zacouváte, tak se tady dostanete i na tady tenhle ten kámen. Rozhodně pro E25 dobré. Já jsem chtěl původně tracknout to Easy 8, ale pak jsem říkal, no než bych na něj zamířil, tak už by bylo po. Tady mě překvapila ta 45 to TPčko, protože našiho tady nechali absolutně bez dozoru. Ten Nashorn teprve přijel na to B0 a teprve teď by tam mohl něco tomu těžákovi dělat. Jo. Mezitím ale 150 už vyhynula, takže já jsem neviděl jinou možnost, než prostě ujet z této pozice. A samozřejmě ideálně nepřijít o další hábka tím, že bych tady nějak spadnul nešikovně. Sice přijelo ojko, ale úplně jsem si nevěřil, že by to naše ISko to tam nějak ubránilo. Oni jsou v platunu, ty sedmičkové těžáky, a nechtěl jsem nic riskovat. Teď ale vidím, že tady nějak situace se vyvrbila trošku jinak. Dostal ten Polák ještě od naší Artiny. No a tak udělám něco, co jen tak s nějakým tankem udělat nemůžete. E25 rychlá, přijedete rychle na pozici a vidíte, že Polák vystřelil, a jak známo, oni mají dlouhý reload. Tracknul jsem si jej, stihnu jednu ránu a stihnu ještě jakoby třetí ránu do něj a na pohodu ho zničím. Takže jsem tady ulevil našim heavinám. Tady KV85 zase sleduji, vystřelí. Teď vystřelila a zase track, ještě se štěstím tedy zápal, což mě rozhodně těší. A teď zase sleduji, vystřelí, nevystřelí na to ISko, vystřelila. Tak, zase další příležitost pro mě. Přes automatiku, jedna rána kapitána, bohužel ještě Artina, ale znovu jsem zapal tu KV85, tohle bylo samozřejmě velké štěstí. Tak, teď vystřelím na VKPčko, vidíte, že to doměřování je extrémně rychlé, to dělo je extrémně spolehlivé, opravdu nemohu říct si křivého slova, a řekl bych, že to je ta hlavní deviza tohohle stroje, ne ta rychlost, kamufláž, všechno tohle to je skvělé, ale to chování děla je fantastické. Viděli jste, že já jsem tady během chvilky vylikvidoval 3 nepřátele. Říkal jsem si, jestli by tady to nešlo nějak zružit. Jak pan C4 po mně střílel, ale evidentně tím, jak má ochromení, tak mu to úplně nevyšlo podle představ. A samozřejmě jsem za to rád, protože hábka potřebuji. Snažím se despotnout. Vidíte, že jsem udělal dobře, že jsem tam nenajížděl takhle. A zajedu si za křovíčko. Samozřejmě chtěl jsem tracknout to, jak pancera, ale bohužel to úplně nevyšlo. Jinak tohleto 75 mm extrémně zlobivé dělo, ale zlobivé ne ve vztahu k vám, ale ve vztahu k soupeři, tak má 135 alfičku, by se dalo říci, ale zase nabíjte, podívejte, 2,37 sekundy. Samozřejmě, že je to i s čokoládou a 100% posádkou, já nevím s tím vším, ale 2,37 sekundy a dáte v průměru za 135 poškození. Pravda, že ta penetrace 150 a pak nějakých 194 na goldu není žádná hitparáda, ale tenhle ten stroj má tak přesné dělo, že určitě můžete trefovat weak spoty, vyplatí se vám trackovat nepřítele, najíždět mu do boku a najíždět ze zadu, z dálky střílet. Viděli jste, že 75 tady najel, já jsem bohužel nestačil zachránit to ojko, ale i tak jsem vylikvidoval toho nebezpečného skauta a nedostal jsem od něj ani ránu, to bylo, řekl bych, celkem zásadní. Jsou tady přece jenom ještě dvě proti mě Artiny, Emil ještě nesvítil, ještě někde ta P43 Biska,
A takže kam pojedu? Pojedu pomoci mým kolegům, kteří nemají zrovna hápek na rozdávání. Ještě tam ten jak Panzer 4, toho je potřeba vyřešit, aby bylo oddělo méně a pak se můžeme vrhnout na ty další. On to tady přehnal trošku s úprkem, jak já mu rozumím, jak já znám tyhle ty pocity, kdy prostě se vám tohleto stane. Dobrá, ještě to ale není vyhrané. A přece jenom naši jsou hodně rozstřílení. ISko nepůsobí úplně jistě. Já mám zatím tedy válečníka, 6 kg, to je určitě fajn, ale tenhle ten stroj má určitě navíc. A jinak, kdyby to byl matchmaking, kde by byly ještě pětky, to by bylo trošičku takové úplně už jako ošklivé, dejme tomu, ale takhle mi to přišlo v pohodě, spíš jde o tu dynamiku té bitvy. Tam bohužel ta 43 mi unikla, ale Artinka mi neunikla. Ještě předtím Emil, to poškození, které rozdáváte, to je prostě extrémní nářez. 8 kg Radley Watersova medaile a teď už střílím, vidíte, jenom gold. Dám ještě na tu Lorainu, škoda, že ještě ten jeden kill tam nebyl, ale za to už stejně žádná medaile není. Jdeme na tabulku, tankista, hrdina, jasné, velká ráže, super, kromě toho ještě válečník, mám tady bratr ve zbrani, mám tady zásadní přínos, takže kolega tím killem ještě měl zásadní přínos, nebo přispěl nám k tomu, aby jsme měli zásadní přínos, a to znamená včetně těch 12 killů, jestli to počítám dobře, a ještě Radley Watersova medaile. Další část tabulky prozradí více, ano, s tím špicem měl 4 kg, 1374 základních expů, 8 kg, 2814 poškození, ale to jsou přesně ty případy, kdy samozřejmě, že ten stroj, ta E25, umí nastřílet více, ale když nemáte kde brát, a tady prostě zkrátka nebylo moc kde brát, tak se musíte smířit s tím, že jste udělali téměř maximum a jeli na maximum. Já myslím si, že tohle to byla přesně ukázka toho, kdy ta E25 jede na maximum a co to pak znamená, prostě, že je to nezastavitelná obludka. 60 tisíc skoro kreditů čistého vyděláno, samozřejmě byl tam už nějaký ten gold, už došly APčka, To je něco, s čím musíte počítat, ten omezený počet nábojů. 29 výstřelů, střílíte jak šíleně, alespoň já ano. 275 km jsem ujel, to není také málo na to, že ta bitva byla takhle rychlá. Já jsem chtěl spíše tímhle tím replayem dát vědět těm, kteří pokukují po E25, že si blízké budoucnosti, to znamená, dá se předpokládat, že zase budou nějaké akce před Vánoci, že si pořídí tenhle ten stroj, který běžně není v nabídce, a tak dát vědět, že dostanou skvělý stroj, dostanou zábavný stroj a dostanou i lehce vydělávající stroj, ale k tomu také dostanete stroj, který není jednoduchý na hraní. Říkám to i v recenzi, podívejte se, nějaké replay, také máme se 25. Je to stroj, který si užijete ve chvíli, kdy znáte dobře tuhle tu hru, znáte dobře mechaniky, znáte dobře přebíjení tanků, znáte dobře pancíř, weak spoty, umíte trackovat nepřítele, umíte si pohrát skřovíčky, maskování a tak dále, vzdálenost spotovací. Tohle to všechno, pokud tak nějak ovládáte, alespoň teoreticky, tak s E25 ještě, bych řekl, vytříbíte ty své zručnosti, nebo tu svou zručnost, nebo ten svůj skill, a budete se ještě u toho královsky bavit. Pak opravdu E25 dokáže udělat velké divy. Ono je to tak, že pokud jste skvělý hráč, tak s E25 zahrajete opravdu famózní bitvy. Zábavné bitvy, nakoukání, skvělé nakomentování. Pokud jste ale nedobrý hráč, průměrný, podprůměrný, tak dokážete s E25 spíše většinu bitev moc toho neuhrát. Právě ta dynamika, s jakou se dá hrát ta E25, proto mě strašně ten stroj baví. Ano, má své limity, nemá otočnou věž, nemá pancíř, penetrace, alfa, ale vidíte, že i přesto všechno si tenhle ten stroj nemohou hlavně dobří hráči vynachválit, a naopak spousta hráčů, která nemá tenhle ten stroj, tak ho nesnáší.
Tímhle s tím bychom to zakončili. Doufám, že se vám replay zamlouval, že vás bavil. A pokud ano, tak budu rád za like, za sdílení, za odběr, všechno tohleto. Podívejte se do popisku videa, určitě si něco vyberete, dávám tam odkazy na další zajímavé věci, nějaké návody a podobně. Tak jo, to už je úplně všechno, mějte se.